Ještě jednou dobrý den, přátelé, lépe řečeno, dobrý večer všem, kteří jste zachovali věrnost studiu Kalich. Je po půl desáté a před námi je něco málo minut prodloužení dnešního monitoru. Tak se nezdržujme, času není na zbyt. V úterý jsem slíbil druhou část článku Jana Campbella, jak se mění svět a člověk, tak tady je. Transformační zkušenost Aby se něco mohlo hodnotit jako transformační zkušenost, to něco musí být jak epistemicky, tak osobně transformativní. Příklady zahrnují užívání určitých drog, cestu do vesmíru, válku, zabití někoho, duchovní znovuzvolení, utrpení závažné fyzické nehody ale i pro patmítům, včetně politických, hospodářských a závislosti na konzumu, zábavě a dalších. Většinou se jedná o následky nekritického myšlení, mluvy a chování člověka. Jinými slovy, formulováno, transformační zkušenost může být téměř cokoliv, co člověka zavede na jiné místo, než kde byl předtím. Každá zkušenost může být charakterizována jako transformativní, pokud se jedná o jednosměrnou cestu bez možnosti návratu do předchozího stavu. To znamená, že prakticky všechny zkušenosti by měly být považovány za transformativní. Dokonce i druhý porod, který není obvykle charakterizován jako transformativní. Proč? Protože existuje odlišnost od prvního a tři neznámé. Za prvé, jak moc by vás nová zkušenost mohla vzít na jiné místo. Za druhé, jak vypadá a jaké následky může mít jiný stav mysli. A za třetí, nevždy se stoprocentně dobrovolně rozhodneme podstoupit transformační skoky, protože ve skutečnosti jsme i pod vnějším tlakem. Příklad. Změny způsobené hormony v přípravě ženského těla na porod a samotného ženského těla indikují, že nevždy se jedná o sebevědomé a racionální rozhodnutí podstoupit transformační zkušenost. Proč lidé řídí svět? Profesor historie Juval Noah Harari, autor knihy Sapiens, vysvětluje, proč lidé ovládli zemi. Populárně naučnou formou se zamýšlí a spekuluje nad vývojem lidstva od první buňky až k budoucím kyborgům. Pro snažší porozumění připomínám, že před cirka 70 tisíci lety byli lidé bezvýznamnými zvířaty. Nejdůležitější věc, kterou je třeba si uvědomit si o prehistorických lidech je, že nebyli důležití. Jejich dopad na svět byl velmi malý, menší než u medů, dudáků nebo čmeláků. Dnes však tuto planetu ovládají viditelní, méně viditelní a neviditelní lidé, kteří si myslí, že jsou důležití a dávají nám to patřičně najevo. Přitom zamlčují vysvětlení, jak se dostali k kládnutí. Jaké je tajemství jejich úspěchu, které je a nás s nimi změnilo z bezvýznamných opic na domnělé vláce světa? Proto často hledáme rozdíl mezi námi a zvířaty na individuální úrovni. Věříme, že na lidském těle nebo mozku je něco zvláštního, co činí každého jednotlivého člověka mnohem lepším, než je pes, prase nebo šimpanz. Ale zástupným faktem je následující. Pouze homo sapiens může spolupracovat extrémně flexibilním způsobem s nesčetným počtem cizinců. Šimpanzi jeden na jednoho nebo deset na deset mohou být lepší než my. Ale kdybychom organizovali boj a postavili tisíc homo sapienů proti tisíci šimpanzům zjistíme, že homo sapienové snadno zvítězí. Proč? Protože tisíc šimpanzů nikdy nemůže efektivně spolupracovat. Harari uvádí příklad. Dejte 100 000 šimpanzů na Wall Street nebo na stádium a výsledkem bude chaos. Dejte tam 100 tisíc lidí a objeví se obchodní sítě a sportovní soutěže. Co to znamená? Především jedno, spolupráce nemůže být samozřejmě vždy příjemnou – Dokazují to aktuální formy krize a všechny hrůzostrašné události a věci, které lidé dělají po celou svoji historii. Vše je produktem spolupráce. Věznice, jatka a koncentrační tábory jsou systémy masové spolupráce. Šimpanzi nemají věznice, jatka ani koncentrační tábory. Nabízí se otázka, jak je možné, že Homo sapiens sám je schopen spolupracovat ve velkém počtu, ať už za účelem hraní, obchodu, boje nebo zabití údajného nepřítele? Odpověď je jednoduchá. Je to kvůli naší schopnosti představit si. To jest, je to naše představivost. Proč se o ní zmiňuji? Víra a síla příběhu. Můžeme spolupracovat s mnoha cizími lidmi, protože můžeme vymýšlet fiktivní příběhy, šířit je a přesvědčit miliony, aby v ně věřili. Pokud všichni věří ve stejné fikce, všichni se řídí stejnými zákony, můžeme účinně spolupracovat. To je něco, co mohou udělat pouze lidé. Nikdy nemůžete přesvědčit šimpanze, aby vám dal banán s slibem, že po smrti půjde do šimpanzího nebe a tam dostane nespočet banánů za své dobré skutky. Žádný šimpanz nikdy neuvěří takovému příběhu, pouze lidé věří takovým příběhům. To je důvod, proč lidé vládnou světu, zatímco šimpanzi jsou zavřeni v zoologických zahradách a výzkumných laboratořích. Je poměrně snadné akceptovat, že sítě spolupráce jsou zaleženy na fiktivních příbězích. Lidé společně staví, jdou na křížovou výpravu nebo do války, protože věří stejným příběhům o Bohu, neby, nebo své výjimečnosti. Totež však platí o všech ostatních typech rozsáhlé lidské spolupráce, například právní systémy. Dnes je většina právních systémů založena na víře v lidská práva a pravdu. Ale lidská práva jsou fikce, stejně jako Bůh, nebe, a pravda. Ve skutečnosti lidé nemají žádná práva, stejně jako šimpanzi nebo vlci nemají žádná práva. Pitva člověka nevyjevuje žádná práva. Jediné místo, kde existují lidská práva, jsou příběhy, které si vymýšlíme, vyprávíme a předáváme. Lidská práva mohou být velmi přitažlivým příběhem, ale pouze příběhem. Podobně je tomu v případě výjimečnosti a v politice. Stejně jako bohové, lidská práva a výjimečnost i národy jsou fikce. Hora je něco skutečného, můžeme ji vidět, dotknout se jí, cítit ji. Ale v USA, Evropské unii nebo České republice nejsou fyzickou realitou. Nemůžete vidět nebo dotknout se jich ani je cítit, pokud vás netrstají z pozice moci represivních výkonných elit. Podobně je tomu s hospodářskou spoluprací a libovolnou bankovkou. Nemá sama o sobě žádnou hodnotu. Nemůžete ji jí jíst, pít ani nosit. Přesto existují vysoce placení vyprávěči, kteří se snaží, abychom uvěřili, že tento kus papíru má hodnotu například jednoho kila chleba. Dokud miliony lidí věří tomuto příběhu, tak ten kus papíru má opravdu hodnotu jednoho kila chleba. Věc má ale svůj háček. Zajděte do obchodu, spokuste se předat bezcený kus papíru úplně cizímu člověku a na oplátku požádejte dostat chleba. Zkuste to udělat se šimpanzem, jaký bude výsledek a co z něho vyplývá. Peníze jsou pravděpodobně nejúspěšnější fikcí, kterou kdy člověk vynalezl. Nevšichni lidé věří v Boha, lidská práva, výjimečnost národa, Evropské unii, České republiky nebo míru. Jeví se mi ale, že všichni věří v peníze a v bankovku. Dokonce i teroristi, zráci a loupežníci, individua a státy. Můžete nenávidět náboženství, americkou či Evropskou unii, ruskou nebo čínskou politiku a kulturu. Přesto ale budete věřit příběhu o bankovkách a nebudete mít nic proti němu ani levnou záměnu. Co vyplývá z tohoto krátkého zamyšlení? Zatímco všechna ostatní zvířata žijí v objektivním světě řek, stromů, opic a podobně, lidé žijí v duálním světě. V našem světě jsou řeky, stromy a opice jako objektivní reality na jedné straně – a na druhé straně existují předstírané reality, zahrnující fiktivní entity. K nim patří spojenectví USA a Evropské unie, peníze, dolar nebo euro a podobně, a lidská práva, abych jmenoval tři příklady. A jak plyne čas, tyto fiktivní entity se stávají mimo jiné díky víře stále mocnějšími. Dnes jsou na dobu přechodně nejmocnějšími silami na světě, protože i samotné přežití stromů, řek a zvířat nyní závisí na přáních a rozhodnutích fiktivních entit. USA, Rusko, Čína, Světová banka, Mezinárodní měnový fond, VHO a podobné entity existují pouze v naší vlastní představivosti. Výsledkem rozhodnutí zmíněných fiktivních entit je mimo jiné pandemie strachu z COVID-19, čtvrtá průmyslová revoluce, velký reset, zelený úděl, testování reakce lidí na opičí Neštovice, záměna vojenské operace slovem válka, ale i blokování státních rezerv údajně nepřátelského státu. Blokování státních rezerv ve své podstatě ale znamená pokus o loupež a obchod s ukradeným zbožím. To je ve většině demokratických států trestné, pomalu a jistě ne však ve Spojených státech, Velké Británii, Evropské unii a dalších státech, které se snaží změnit režim v Rusku a ukončit vojenský konflikt na Ukrajině. V něm se proto nejedná o Ukrajinu, ale především o změnu klíčové trojdílné fiktivní entity euroatlantické civilizace. Spojené státy, dolar a finanční systém, založený na strachu z vojenské moci Spojených států a z ní vynucené poslušnosti a důvěře. Snaha o změnu zmíněné fiktivní entity započala proces – který nelze zastavit a v jehož průběhu se již rodí nový světový politický a hospodářský systém. Kdo ví, jak se zvyk stává zlozvykem a jak těžké je zlozvyku se zbavit, neměl by mít problém pochopit, že nelze žít věčně na dluh, beztrestně klamat a korumpovat a neměl by mít problém pochopit ducha doby, zeitgeist. A pokračování bude příště. Kverulanta jsme tu ještě neměli. Tak dnes je jeho premiéra v monitoru. Tunel přes chirurgické nástroje anebo pohled do šťavnatého policejního spisu. Všeobecné fakultní nemocnici chyběly vysoce specializované mikrochirurgické nástroje pro vědecký projekt. Přes svého kamaráda, primáře Gruse, se o tom dozvěděli Holubovi. Potřebné speciální mikronástroje v hodnotě cirka půl druhého milionu si obratem opatřili prý přes bazoš a nemocnice jim za následný pronájem zaplatila téměř 550 tisíc korun. Kromě nepravděpodobného původu je podezřelé i to, že vzácné nástroje nebyly nikdy nikde evidovány. Podle Kverulanta jde o exemplární případ tunelování veřejných prostředků a proto napřípad upozornil policii. To nejzajímavější z policejního spisu zveřejňujeme. Tomáš Grus má problém. Stojí v bílém plášti nad rybou a nemá čím by do ní říznul. Nejde o scénku z nemocniční kantýny, ale o potíž badatelskou. Je rok 2015 a doktor Grus vede výzkumný projekt číslo NV15 pomlčka 2794.1a, ve kterém jde o využití rybího kolagenu. Kromě Všeobecné fakultní nemocnice, pro kterou Grus pracuje jako primář druhé chirurgické kliniky kardiovaskulární chirurgie, se na výzkumu podílejí také experti strojní fakulty Českého vysokého učení technického a výzkumníci z první lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Když tento vědecký projekt 31. prosinci 2018 skončil, vyúčtovali vědci státní agentůře celkem 15 milionů 713 tisíc korun. Agentura náklady výzkumu obratem proplatila. Z toho 550 tisíc přišlo do firm kamarádů pana Gruse, manželů holubových. Ti přijaté prostředky, pocházející z veřejných zdrojů, podle všeho použili na rozjezd své nové soukromé firmy TGM Help SRO, zaměřené na 3D tisk zubních implantátů. Problém doktora Gruse spočíval v tom, že mu jeho vlastní klinika nechtěla půjčovat mikrochirurgické nástroje, ale spoň to tvrdil poručíkovi hospodářské kriminálky Tomáši Dietrichovi. Nástroje jsou plí velmi nákladné, v nemocnicích proto není na zbyt, a půjčování by údajně komplikovalo provoz kliniky. Proto se primář Grus a jeho nadřízený náměstek Bříza dohodli, že si tyto drahé a speciální nástroje pronajmou. A to od soukromých firm holubových, které s náhod poslali nabídku. V této souvislosti je nesmírně zajímavé, že ony vzácné od soukromých společností zapůjčené předměty nebyly při předávání do pronájmu ani po jeho skončení nikde ani jak evidovány. Neudělal to ani nájemce, a ku podivu ani jejich majitel pronajímatel, který je navíc po skončení pronájmu věnoval vědcům jmenovitě svému kamarádovi Tomáši Grusovi. Žádný protokol o předání nebo darovací smlouvu jsme nesepsali, jednalo se o ústní dohodu, řekl holub policii. Když zmiňované nástroje chtěli vyšetřovatelé 12. května 2022 vidět, předvedli jim doktoři pouhých 25 kusů nástrojů, kdy podle primáře Gruse žádný z nich nepocházel z běžného nemocničního inventáře. Zbytek z inventáře s údajnou celkovou pořizovací cenou přes 1,5 milionu korun prý věci rozdali nebo vyhodili. Tím jsme ale maličko předběhli. Už jsme popsali trápení, které měl na přelomu let 2015-16 docent Mudr Tomáš Grus PHD s nedostatkem nástrojů. Naštěstí už tehdy měl a dodnes jistě má dobrého kamaráda Jaromíra Holuba. Jak také vyplynulo z policejního protokolu, znají se ti to zejména přes manželky. Když se zámečník a elektromontér Jaromír Holub od kamaráda Tomáše Gruse o potížích s nástroji dozvěděl, neváhal ani vteřinu, sednul k počítači a na specializovaných serverech, jakými jsou Aukro, Bazoš, Sbazar, utratil přes 1,5 milionu za chirurgické mikronástroje. V nouzi poznáš přítele. Jaromír Holub jednal tak rychle a pohotově, že se bohužel na žádném inzertním portálu nestihl registrovat uživatelským účtem. Prostě vzal telefon, volal na čísla těch, kteří mikrochirurgické nástroje nabízejí. Zpětně se tak, jaké je překvapení, jeho nákupy nedají nijak validovat. Jak pan Holub řekl policii, komu volal, si už nepamatuje. A že nástroje, za které utratil přes 1,5 milionu korun, zapomněl evidovat ve firmě, která pak inkasovala nájemné. Jestli je to v rozporu s daňovým řádem, neví, zaznamenal poručík Dietrich podnikatelovu odpověď. Jaké velké štěstí Holub při nakupování za 1,5 milionu měl dokládá i to, že v době psaní těchto řádků není na inzertních serverech s použitým zbožím žádný vhodný inzerát. Buď pan Holub všechny nástroje vykoupil, nebo si to vymyslel, protože se na takových portálech tento typ zboží nevyskytuje. Sadu mikrochirurgických nástrojů nabízí aktuálně třeba AliExpress a to cirka za 3000 korun. Pozoruhodné jsou i časové souvislosti, zejména v případě soukromé firmy Jaromírovi manželky Taťány. Svou společnost TGM Help SRO založila 11. srpna 2016. Hned poté se její společnosti s velkorysým základním kapitálem 1 koruna podařil biznisový majsterský. Vyhrát výběrové řízení a hned k 1. září 2016 uzavřít smlouvu se zdravotnickým molochem Všeobecné fakultní nemocnice. Podle čísel faktur se dá dovodit, že kromě pronájmu nástrojů pro fakultní nemocnici už TGM Help tolik štěstí s nabídkou svých služeb neměla, když nefakturovala. Zatímco v květnu 2021, kdy se Queruland kauze věnoval poprvé, bylo možné firmu TGM Help označit za spící schránku, kdy například neměla ani svůj web, v současnosti už se firma prezentuje technologiemi pro pokročilý 3D tisk, nabízející například výrobu zubních protéz. Prostředky, které přitekly z veřejných zdrojů, se zřejmě podařilo využít právě k nákupu drahých technologií. A díky nim mohou mít holubovi zas oku z vyšší příjmy a lepší život. Samotný policejní spis není veselým čtením, když odhlédneme od směšných argumentů Jaromíra Holuba a komického popisu situace Tomáše Gruse, Zmiňují vyšetřovatele například to, že správci grantu, tedy ministerstvo zdravotnictví, Chodila upozornění na nekalé praktiky už v samotném dění trvání grantu. Ministerstvo sice poslalo kontrolu, jenže Emil Žentek z Agentury pro zdravotnický výzkum České republiky svou návštěvu předem ohlásil a navíc se spokojil pouze s kontrolou účetních dokladů. Drahé propůjčené nástroje ho zajímaly jen soukromně. Právě sliknavým a neodborným přístupem zprávce grantu zřejmě Tomáš Grus a jeho kamarádi při konstrukci svého tunelu počítali. Závěrem svého poměrně obsáhlého policejního spisu poručí Ditech konstatuje: Policejní orgán si vyžádal veškeré informace k bankovnímu účtu Tomáše Gruse, ze kterých nevyplývá, že by tento obdržel nějaké plnění od uvedených společností nebo manželů holubových. S ohledem na to došel policejní orgán k tomu, že o dotační podvod nešlo a věc odložil. Jako houska na krámě se nabízí hypotéza, že nemocnice všechny vysoce specializované nástroje v hodnotě cirka 1,8 milionů korun už dávno měla a od holubových si je pronajala na oko proto, aby ukradla část peněz z grantu. Policejnímu orgánu se to však přes poměrně kvalitní práci nepodařilo prokázat. Kverulan s lítostí konstatuje, že se mu to snad ani podařit nemohlo. Prvním důvodem je to, že papaláši z Všeobecné fakultní nemocnice spoludrží basu a druhým pak, že poskytovatel dotace svým lemplovstvím tunelování veřejných peněz umožnil, ale odmítá to přiznat. Ještě předtím, než se Kverulan se svými zjištěními obrátil na poskytovatele dotace Thatcher a policii, oslovil e-mailem nového ředitele Všeobecné fakultní nemocnice. Chtěl věřit, že i jemu bude připadat minimálně divné, že se jim řízená jedna z největších tuzemských nemocnic musí pronajímat chirurgické nástroje od elektromontážní a spící firmy, kdy obě jsou navíc vlastněné holubovými. Po urgenci a téměř tříměsíčním čekání jsme se ale od profesora Mudr Davida Felta, PHD MBA, nedozvěděli nic o nařízeném auditu. K našemu překvapení se spokojil s konstatováním, že na tomto případu nic podezřelého nevidí. Querulant považuje rozkrádání veřejných prostředků za rakovinu moderní společnosti, a proto ze všech sil pracuje na tom, aby zhoubné bujení tohoto nádoru zastavil. Co k tomu dodat? Inu, vítejte v České republice. Jsme na konci dnešní nadstavy monitoru a tak to trochu odlehčíme, i když. Když se nad tím tak zamyslíme, tak to zase až tak veselé není. Dostal jsem e-mail. Je v něm fotka z filmu Princezna se zlatou hvězdou. O téhle pohádce snad nemusím nikomu nic povídat. Na té fotce je král Kazisvět VI. s boží vůle král a hlava pomazaná s celou svojí suitou. Ovšem ta fotka je upravená na místo Kazisvěta se na nás šklebí Fiala a ti jeho nohsledi mají obličeje Rakušana a Černochové přičemž je připojen popisek. Milované USA, my jdem vyhlásit rusku válku. Pod pásy českých tanků zhyne ruská zem. A pak je tam dodatek, ovšem proč bych jej měl tlumočit já, když si jej můžeme poslechnout přímo z originálu, přímo z filmu. Co tu hledá tady ten ničema? Vyhrožuje válkou že to všechno zničí, spálí. V naší zemi už to zkusil. Pane Bože, ti ho hnali. Hnali? Kdo? Všichni lidé, kdo se k tomu přichomít? Čeledíni, nádeníci. Tedy hnal ho všechen lid? Ano, pane, se zbraněmi. Někteří i beze zbraní. S holemi a sudlicemi, vidlemi i kosami. Hnali ho a zpívali si. Ach, to byla nálada. Nakonec mu naložili Pěkných pár ran na záda. Co říkáte, kazy světe? A to už je pro dnešek opravdu vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi až do pondělí loučí Dáli Bůh a Cenzor Ivan Votava. Nasledanou.